Tak kamarádi, čus kamarádi, tady další video a dneska bude leg day, těším se na to hrozně moc. Snídaně je hotová, ukážu vám, co mám k snídaní. Boom, vločky, banán, peanut butter, borůvky, vaječný bílky s ketchupem a ketchup bez cukru. Takže super jídlo, hrozně se na to těším, musím ukončit tohle video, protože mám hrozně hlad. Takže kamarádi, gym hotovej, dneska byl leg day, koukněte se, ukázka leg day je teď. Já teď dělám kardio třikrát týdně, že dneska je čtvrtek, už tam dojetí třikrát tohle týden. Týdne pohodička, zítra rest day, s regenerem, jim jde kardio svůj každý den, Stairmaster. A užijem si zbytek den. Takže kamarádi, docvičeno, trénujeme tady pózování, tady to je ta pravá pózovací místo s kámo Gold's Gym, kde trénujou všichni. A i mi tady trénujeme pózing, a tady máš zrcadlo tam nahoře, na záda, že tam pěkně nastavíš záda. Tady máš ještě ze předu, ze všech stran tady, tak si tu skoro záda tady. Jo, takže super, koně jak jsem spocený, chámo. Šílený. Really, look how I'm sweating. Jsem jak vodopád. Takže kamarádi, víš jak se pozná, že makáš pořádně? Když si sem dáš triko a pak je z něj úplnej hader, nechceš ho dát zpátky na sebe. Já to musím dát na sebe, jak po první Gold Gym, mám koukni na to. Oh no, not over? Okay. Juuu. Tohle to si musím dát na sebe, abych jenom vylez ven, tam si ho se sundal. Tak, to byl super trénink, že jsme si na konci dali vypalovačky na nohy s těma saněma, myslím, že tomu říká česky saně, tady tomu říkáme sled. A pak jsme si dali břicho, to jsem jel podle Mirka, to je kluk, který tady navštěvuje prostě LA, na chvíli je tady na pár měsíců, už za chvíli odlítá, uvidí se. A super trénink břicha, podle něj bylo to spíš takový všechno s vlastní váhou, hrozně málo pauzy, ale takový jedeš prostě, já jsem zvyklý, že se mám pauzu vždycky, pak jako nějaký pořádný set, pauzu pořádnou, jo. Takže to je jiný zase cvičení, u mě pálí břicho, zítra to určitě bude bolet, takže díky kámo, bylo super. A teď jdu navštívit Briana, jestli se pamatuje z videa, kde jsme byli na Mamutu, nebo jak jsme tam točili ten dům, tu stavbu, tak jdeme zkouknout jeho dílnu. Takže hele, dorazil jsem tady k Brianovi do skladu, protože jsem si u něj nechal můj dron a koukněte na to, on tady dodělává výstavní kuchyň. To taky chcete dronu, co? Takže stojí kam třeba 16 000 korun, že jo, ten systém, jenom aby to otevřel. Jedno, no, jeden pár. Tady ten systém stojí 16 000 korun, jestli tak ho otevřel. Počkej, a tam je elektrika? Mhm. To je má elektrický, jo. Mhm. Ty krás. Já jsem myslel, že to je jako... To je nádhera, koně na to kuchyň. Tady je takový dřevěný, matný. Máme svítivý červený, kámo. Future. A vypadá to dobře, ne? Vypadá to mega. Teď posluň, kámo. Pium. Pium. A u mě tady jsou takový super šublíky taky. Tohle z toho, ale. Je super věc, protože takhle vytraz. A tady máš koš. Recycling. Normální. Ještě tady si můžeš dát tašky na koš. Co na tohle? Kompost. Šlupky od baránů. Takže ale všichni víte, co používám já za kameru. A teď jsem si od Briana půjčil kameru. To je vlastně Panasonic? Panasonic Lumix GH5. A má na tom trošku širší objektiv než já. Mně se občas stane, že si točím takhle nebo takhle, takže uvidíme, jestli to by bude zlepší. Schválně napište tady do komentáře, jestli potřebuju prostě nějakou novou čočku, která bude širší nebo novou kameru lepší. Napište, jestli vám bude líbit ten nový obraz. Jdem na to, teď. Takže, tohle je ta nová kamera. Lumix od Panasonicu. A schválně, jestli vám to líbí. Mně se to líbí, protože tady mám display na straně, konečně
lepší než to Sony, protože jsem tam neviděl a můžu přesně vidět, co tam je, nestane se mi, že budu natáčet takhle nebo takhle, ale vždycky to bude takhle, je to trošku širší ještě, takže kouhni na to, autofocus by měl být super. What do you think about this new camera, babe? New camera? Yeah. No, I just borrowed it from Brian. Oh. You look so dark in it. Seriously, look. I don't... No, it looks like a bad Instagram filter. Amy si tady odměřuje peanut butter a banány, protože jdeme do kina. Ale samozřejmě si bereme s sebou svoje jídlo. Žádný popcorny, žádný takový věci, že svoje jídlo a Powerade Zero, to je všechno. You ready to go, babe? No. We gotta go, though. Let's go. Okay, hold on. Teleport to the movies. To je takový náš zvyk, že jdeme všude pozdě, babe. We're going late every time we go to the movies. Yeah. Well, we still have 18 minutes. At least we have our food. Takže kamarádi, Eli je zase ucpaný úplně a my musíme jít do kina. A je to prostě zvyk, že jsme vždycky pozdě. Tentokrát jsem omylem vybral kino, který je daleko. Ale o čem se chci pobavit? Věc, která se jmenuje Movie Pass, kámo. Movie Pass. Jmenuje se to Movie Pass, je to aplikace. Za $10 měsíčně můžeš jít do kina kolikrát chceš. Do jakého kina kolikrát chceš, tam snad 91% kin v Americe. Babe, it doesn't work. I don't exist. A normální kino stojí tady $15. A tady $10, kámo, na měsíc, jakkoliv chceš do kina. Tak jsme se s Amy oba koupili. A i když půjdem do kina jenom jednou měsíčně, jak se nám to pořád vyplatí. Takže je mega, takže tady uvidíme všechny filmy, až bude prostě hlad, dietka, budeme naštvaný, jak budeme do kina. A uvidíme, jaký to je, vyzkoušíme to, uvidíme, jestli to funguje. Zatím bukli jsme si dneska film, jdeme na Star Wars, na to Solo, a funguje to super zatím, takže uvidíme, jestli nás tam vůbec pustí. Je to Movie Pass, kamarádi, tohle je revoluce v kinech. Je to jako gym membership, prostě do posilovny, je to jako membership do posilovny. Akorát je to membership do kina. Tak, kamarádi, máme tady ráno, pokračujeme v tady tom vlogu. Teď ale chci znova vidět, jaký bude rozdíl. A teď jsem proti slunci takhle. Takže tady by to mělo být na první obraz, otočím se. A chci vidět, jaký to bude rozdíl. Teď jsem na tom Lumixu, na té drahé kameře, ale to je fakt drahá kamera, kamarádi. Tohle je moje normální kamera od Sony a mám tam jako dost dobrou čočku. Mám tam Sony Alpha 6300, je ta kamera. Takže jdeme zase zkouknout, jak to bude vypadat teď, když změním na Sony. Tak kamarádi, co hele, tohle je moje Sony, moje normální kamera, jak to vypadá? Jaký je v tom rozdíl? Schválně dolů napište, jak velký to je rozdíl mezi těma kamerama, jestli se to vyplatí upgradeovat, nebo jestli se vyplatí nějakou změnu, protože já opravdu nevím. Takže koukněte, tohle je ta Brianova kamera, kámo. Je to normálně Panasonic Lumix GH5, fakt hodně drahá, má stejný mikrofon, stejný tripod jak moje, ale kamera je drahá. Ale kamarádi, hrozně se mi tady kamera líbí, protože má ten vyklápěcí displej, že tam můžeme vidět. Vidím všechno, co tam je. Mám na tom širší čočku, takže vidíme úplně všechno, když tam chci být s Amy, jak to není takový hardcore, jsme se tam oba vešli do té kamery. Že zatím, tyjo, bomba, no. Hlavně dokonce je taková, že kamera je těžší, ale ta čočka je mnohem menší. Takže win-win, kamarádi. Jdeme sednout do auta. Babe, open the door for me. Thanks. Yeah. Hey, I work hard every motherfucking day. Yeah, yeah, yeah. Kámo, tohle je moje nejoblíbenější písnička teď zrovna v tuhle chvíli. V tohle období mám vždycky jaký se mi měněj, ale tohle je moje nejlubější písnička teď. Je to Everyday od Logic a Marshmallow. A kámo, co tam zpívá prostě. I work hard every day, yay, yay. Každý den, kámo, každý den musíš makat. Je to jedno, jestli máš rest day, tak prostě makáš na to, aby se zregeneroval. To je pořád práce, pořád musíš prostě přemýšlet o tom, jak udělat nejlepší regeneraci, když jdeš do posilovny, jak budeš mít nejlepší trénink, prostě musíš se hecnout na to a každý den budeš makat. Je to jedno, jestli máš třeba státnice, zkoušky, maturitu, každý den, kámo, makáš.
Nemusí to být každý den na to samým. Rest day je taky potřeba, odpočinek je potřeba, potřebuješ prostě občas relax, takže občas dovolená, kámo, to do toho prostě patří, jo? Everyday, kámo, everyday prostě jdeš za svým snem. What are you working out today, huh? Shoulders. Shoulders? And abs. Yeah. Yeah. Yup. Tak dojeli jsme domů, kamarádi, a konečně se nahoře pobavíme o tom, o čem je tady to video, čili jsi to přečetl tady na titulku, přečetl jsi viděl jsi to na thumbnailu, na náhledovce, tak jedeme výtahem a jdeme se o tom pobavit. Kiki, je čas na vzdělávání, stejně budeš ležet, pojď za mnou, Kiki, pojď, čas na vzdělávání, pojď. Tak čus, kamarádi, máme tady další díl vzdělávání s Kiki a Kiki. Kiki, dneska si budeme bavit o tomhle, jo, vidíš? Tak jo, tak řekni jim, jak to je. Tak nic, no. Ty seš učitel taky na prd. Tak jo, to nás byl tady sám. Takže dneska se bavíme, už to víte, dieta versus sex. A je to o libidu, v angličtině tomu říkáme sex drive, to znamená, já nevím, jak tomu říct, jako jaká připravenost, nebo jakou máš chuť na sex, jo? Takže, když držíš dietu, co se stane? Sundáváš pomalu kalorie, v podstatě jakoby hladovíš, řekněme tomu hladovení, je na tobě, jak moc budeš hladovět, ale potřebuješ prostě to tělo trošku, potřebuje hladovět, aby schazovalo ty tuky, jo? Potřebuje dostávat míň jídla, než energie, než ty vydáš, to znamená, že hladoví a že si bere svoje vlastní vlastně zásoby tukový nebo svalový, to je fuk podle toho, jak cvičíš, jak jsi chytrý, tak, ale když držíš dietu, máš nižší kalorie, to znamená, že tvoje tělo nemá prostě energii na to, na nějaký sex, nebo není prostě takový to jako jo? Když jíš hodně každý den, když máš hodně testosteronu, tak seš takový To znamená, je to stejný úplně, když to přeměníš tohle to na libido, jo? Je to to samý. Jakou máš energii prostě přes den, když držíš dietu, tak nemáš tak moc energii a to tělo nemá energii na to, aby mělo sex. Když třeba holky mají hodně málo kalorií a hodně vydají, tak třeba nemají ani menstruaci. Je to kvůli tomu, že to tělo nemá sílu na to, na takovýhle věci přirozený, na rozmnožování, to tělo prostě na to kašle. Říká, nemám na to energii, já chci přežít. Jo, to tělo přežívá a nechce najít ty ostatní věci. To znamená, když se dostáváš hloubš a hloubš do diety, máš nižší a nižší procento tuku, klesne ti libido. Teď se bavíme o naturálních lidech, jo? To znamená, že nebereš nějaký testosteron od někam jinak, protože když bereš testosteron od jinak, tak se ti tohle nestane. Proto máš takovou stabilní hladinu testosteronu, ale když držíš dietu naturálně, což já mám vyzkoušený tolikrát, jo? Já mám tady fotky, kdy jsem vždycky se vyrýsoval na léto, pak jsem stlousnul na zimu. Vyrýsoval na léto, stlousnul na zimu a vždycky nejhorší je na tom, že si takový, když jsem začal cvičit, ne, jakoby začnu cvičit prostě kvůli holkám, budu mít holky všude a pak zjistíš, že se vyrýsuješ na léto, jsi úplně shredded, 5% tuku a nechce se ti vůbec nic dělat, protože jsi unavený, nejíš, hladovíš, cítíš se jak prd, jsi takový naštvaný na všechny, jo, v hlavě ti to šrotuje, takže když jíš málo, tak se ti to prostě stane, že budeš mít malý libido. Co můžeš udělat k tomu, aby se ti to nestalo? Takže, samozřejmě kvůli tomu neber steroidy, to je úplná kravina, ale můžeš dělat nějaký věci, abys tomu jakoby zabránil. To znamená, první nejdůležitější věc, když držíte dietu, hubnout pomalu. To znamená, že třeba za den máš jíst 2500 kalorií, aby jsi udržel svoji váhu, tak jest třeba jenom 2200. Jenom 300 kalorií deficit a potom to neucítíš tolik, jako když si najednou sundáš na 1500, hrozný deficit a najednou se ti nebude chtít prostě mít sex, nebude si chtít nic, nebude tě zajímat holky, nebude tě zajímat vůbec nic, jo, nebo kluci, to je na vás. Ho. A to je první věc, jo, malej deficit jenom, pomalu hubnout. Další věc, hodně spát. Spí prostě aspoň 7 hodin denně, když chceš zabránit tady těm věcem. Já jsem takový míň, že potřebuji spaně, že 6 hodin denně spím 6-7 hodin, jo? Ale nejlepší, když třeba až 8 hodin, je to taky na tobě, jako jaký člověk, některý lidi potřebují víc, některý míň, ale určitě spí dostatečně pro sebe, jo? Takže aspoň 7 hodin třeba spí, to ti to taky zlepší. Další věc, potřebuješ jíst tuky.
určitě tady je hrozně moc lidí, co udělalo tuhle chybu, že začneme dietu a tuky. To, tuky mám tady na těle, to nechci jíst přece, ne? Tuky, to když s ním tuky, tak budu mít tuky, ne? To tak není, jsou různý. Máš tuky ve stravě a máš tuky v těle, to je něco jiného. Takže ty potřebuješ tuky, potřebuješ hodně zdravých tuků, ale potřebuješ taky trošku těch nezdravých, těch saturovaných, nasycených česky se tomu říká. Potřebuješ je k tomu, aby to tělo fungovalo správně, všechny správné hormony si měl. V podstatě, když máš dobrý libido, sex drive, když chceš mít sex, to znamená, že to tělo je v dobrý hormonální rozpoložení. Nemá žádný deficity na ničeho a má správný ty hormony v tom těle, že to je dobrá známka. Naopak, když jsi takovej bžip, tak to znamená, že něco je špatně. Jo? Takže jíst zdravý i trošku nezdravých tuků. Potřebuješ tuky v dietě. Já třeba nikdy jsem nešel pod 80 gramů tuku dřív, když jsem nebral nějaký testosteron z nějakých jiných zdrojů, jo? Nikdy jsem nebyl pod 80 gramů tuku, protože přesně stávaly se tady ty věci. No, to je jedno. Hele, další věci. Vitamin D. Vitamin D je tak důležitý, takže hlavně pro kluky. Doplňujte vitamin D, když máte nějaké problémy, nebo když máte nízkokalorickou dietu, když nejíte moc zeleniny a tak. Doplňujte vitamin D. Další věci. Kalcium, magnézium a zinek. Tady ty věci taky pomůžou, takže klidně doplňuj stranu, když máš nějaký problémy, jo? Další věc, ale hrozně důležitá, je stres. Musíš se zbavit stresu, když ti spadne mobil na zem, křákne se, stane se to prostě, nemůžeš s tím už nic dělat, tak se kvůli tomu nestresuj a nebuď celý den, co budu dělat, křupnul mi mobil, musím ho opravit, jo? Nestresuj se, musíš přijít na to, jak mít v hlavě to víc srovnaný, být víc v klidu, samozřejmě občas to prostě nejde a musíš někoho, dělám si srandu, jo? Občas to prostě nejde, takže občas to nepůjde, ale zkus jakoby ten tvůj level stresu, který máš třeba teď někde tady, ku tomu, že je zkouškový, sundat, aby v pohodě, dobrý, prostě já vím, že to zvládnu ty zkoušky, odnaučím se přesně tohle, budu se učit a všechno bude v pohodě, jo? Musíš prostě sundat stres, nemyslet tolik na to, když máš nějaký takový problém, jako bžík kvůli dietě, tak na to nemysli. Nejhorší je, když si zalezeš tady do svý hlavy a tam budeš, mně tohle to nefunguje to, co budu dělat. Nesmíš na to myslet, kámo, to je jedna důležitá věc, ta mysl je tak silná, že ti může ovlivnit celý tělo, jak ti funguje. Takže nemysli na to, další věc, jo? A další věc, nekoukejte na porno. Porno vám zničí život, je to úplně na nic, takže nekoukejte na to, kvůli tomu můžeš mít taky problémy. Ha, tohle jsou věci, jak to zlepšit, takže jak jsme říkali, vitamín D, zinek a kalcium, magnézium. Tady jsou věci, které můžeš doplňovat ze stravy, jo? Pak máme spánek, no stress. Takže nechceme stres. Jo? Další věc, no porn, žádný porno, kámo. Jo? A tady ty věci, tímhle s tím můžeš zlepšit prostě to, ty problémy s tou dietou. Každý, hlavně, když se připravíš na soutěž, naturální soutěž, jdeš na nějaký 4% tuku, tak prostě ti to přestane fungovat, je to normální. Jo? Pak máme, jsme ještě říkali, tuky, tam tady v angličtině, fats. Potřebuješ tuky, kámo, k životu prostě, potřebuješ je, tak je yes. A tohle je asi všechno, co jsem tady říkal. Takže tady ty věci jsou hrozně důležitý, když máš nějaký problémy, nebo když jsi nízkokalorickou dietu, tak prostě potřebuješ tuky. Nikdy nějakou kravinu, jakože, co jsem udělal já, když jsem byl mladý, to byla moje první dieta pořádná, jo. Přečetl jsem si, hele, sacharidový cykly, jak se to říká česky, vlny, sacharidový vlny, to je nejlepší věc na zhubnutí. Tak jsem jel 100 gramů sacharidu jeden den, další jen 200, další jen 300. A takhle jsem to cykloval a nejedl jsem žádný tuky. Vůbec žádný. Samozřejmě jsem zhubnul hrozně rychle, cítil jsem se úplně jak na prd, ale já jsem si mohl zničit tělo, protože jsem nejedl žádný tuky a moje tělo nebylo hormonálně v pořádku, jo, byl jsem naturál. A takhle mám to odzkoušený jako naturál, jako nenaturál. Když nejseš naturál, tak zase jsou jiný problémy, když to děláš špatně, když seš trouba, nejseš informovaný, tak se ti může stát, že budeš mít mnohem větší problémy, půjde to úplně někam, jo? Takže dávej si na to pozor a dělej všechno chytře a co nejmenšíma
damage, jak se to říká, damage, kámo. Co nejmenší škodu na svém těle, co největší škodu na svém těle, jo? A když jsi naturál, tak tady ty věci všechny můžeš dělat, aby ses to zlepšil, hlavně spát, nemít nějakou šílenou dietu, kdy budeš hrozně hubnout, pak se přežereš, pak hrozně hubnout, potom se povolíme v dalším videu. Uvidíte, musím vám něco říct, takže to bude šílené, těšte se na další video, co bude o tomhle. Hele, dolů tady do komentáře mi napište, jestli děláte nějaký z tady těch věcí, jestli o tom víte, jestli jakoby s tím jenom máte třeba problém, nebo měli nějakou zkušenost z minulosti, když jste drželi dietu, když jste třeba ještě neviděli tolik o diety jako já, jako když jsem držel svoje vlny, jel jsem nula tuků. Jo, vůbec se nevěděl, já jsem se, tuky jsou špatný, že jo, bílkoviny jsou super. Jo, všichni mi říkali, tuky jsou špatný, to nesmíš, jo. Takže klidně zjistě, kámo, hovězí, nějaký losos, nebojte, vajíčka celý, nebojte si těch tuků. Hlavně, ať vám to funguje. Tak jo, tohle je všechno, co jsem chtěl bavit s tímhle. A příští videa si těšte, protože to bude o přežírání. Plň si svoje sny, kámo, a hlavně, ať ti to stojí. So you don't know what you're doing. And the walls are closing in. Just remember where we're going. And remember where we've been.